Zdravíme fanoušky kapely Na klid, tohle je naša novinka, takže doufám, že se vám to bude líbit. Dneska už nic, zpíval se smrtí vlc, máme to už jenom dost, voláme o pomoc. Začneme za nás zpívat, neboj, je to dom. Přestaňte se na nás zpívat, roztačeme celý dom. Jsme kapela Na klid, doufám, že se vám to líbilo a snad se uvidíme na dalším nějakým koncertě, co bude v nejbližší době, uvidíme. Mějte se krásně, ahoj.